Hezký den, je 9.9.2014 a už po 6. rok po sobě pořádáme naše školení pro naše klienty. Je už to legendární akce a vy se samozřejmě můžete i na našich webových stránkách dozvědět, proč takové školení pořádáme, co se tu všechno klienti můžou dozvědět, co se tu naučí a taky, co tady s námi zažijou. Pojďte se podívat. Toto školení má stále větší a větší oblibu. Snažíme se tady klienty za 2 dny naučit a pomoct jim pochopit, co všechno systém dovede. Cílem tohoto školení je vám pomoci a otevřít oči. Já jsem hrozně rád, že každý rok jsem přesvědčován přímo tady o tom, že je důležité, aby systém lidi dobře ovládali a vždycky tady odcházíme nejenom dobře vyškolený, ale i s dobrou náladou a víme, že to má smysl. To sú vyprošťováky. Tie budú na obed vyvariť. Prišli sme na to, že aplikácia poskytuje kopu možností, ktoré nevyužívame. My potrebujeme sledovať vlastne auta, nakoľko sú stále v teréne, takže pomáha nám to. My sme tento systém iba tento rok ako kúpili, takže preto sme aj chceli vedieť, ako sa naparametrizuje a tie funkcionality, waypointy, tam boli zaujímavé veci okolo toho, vzhľadom k tomu, že my máme cez 160 pobočiek a tí ľudia budú viacej kontrolovaní, monitorovaní a určite sa nám to vráti. Tým, že tí vodiči vedia, že sú stále pod kontrolou, takže idú si tú svoju trasu, ktorú majú určenú. Spoznali sme ľudí z Commanderu, aj ľudí, ktorí využívajú Commander. Trošku sme sa aj o praxi bavili, ako to funguje v iných firmách, na čo to využívajú. Myslím, že malo to svoj účel, to splnilo. Dozvěděli jsme se všechno nové, co jsme nevěděli. Rozšířili jsme si obzory a možnosti. A aj sme si oddychli, to je tiež pravda, ale to pekné prostredie. Bol super turnaj bowlingový, o zábavu bolo postarané, parádny program bol. Mali by sme to montovať na české cisterny a určite budúci rok odporúčam kolegovi, nech sa tiež zúčastní tohto školenia. Tak, výborně. Ale ty to máte v rodině. Jaká pecka? Já jsem to téma. Jo, no to jasné, však tata musel odpočívat. Gratuluju, takže vítězů vůli. Kolik jste nakouleli? 578 578 a to jste se odkouleli. Já jsem chtěl vyhlásit tanečníci na skrývách kapel. Jestli chcete, můžu vám dát medaili z Bělavy 1 2. Ale pohár vám dám, gratuluju, zpíváste výborně. Bylo to hezký, bylo to hezký. Dám vám 2. Doufám, že jsme vám s něčím pomohli, doufám, že jsme vám prostě ten čas tady strávený vám trošku zpříjemnili a děkuju vám za všechno. Takže díky, nashledanou a jestli vás můžu pozvat na legendární školení o rok tady, přijďte, můžete, všichni, budeme se těšit. A kdo chce v Žilině, v Košicích, v Bratislavě 2krát do měsíce děláme školení na pobočkách zdarma. Přijďte se vyškolit, protože když budete umět pracovat se systémem, budete šetřit spoustu času, peněz a svých nervů. Mějte se hezky a za rok nashledanou.